Římská legenda vyjadřuje správně vlastnost toho svatého a tedy v tom má minimální své historické jádro. A svatomartinská legenda vypráví, když on jako nějaký 18-letý voják byl v kasárnách Amiens a jako mladý důstojník objížděl hradby toho města a kontroloval hlídky, také spatřil, v zimě to bylo, třesoucího se žebráka, kterého se mu zželelo a daroval mu polovinu toho svého pláště. A tady se to právě děje, teď to máme vizuálně plasticky. A potom v noci, když si čekat úplně nebudeme, se svatému Martinovi vzdal sen, když se mu zjevil sám Pán Ježíš Kristus. A ten byl najednou oblečený do té poloviny darovaného pláště. A pokory mu pomáhala znalost Pána Boha. Tak vám přeji užehnané prožití svatomartinských svátků a když cestou z nich zavítáte aspoň do Přepsíně kostela k modlitbě a tam si budeme všichni vyprošovat Boží pomoc těmto vlastnostem, tak je to moc dobře. Děkuji moc za krásná slova panu faráři Houkalovi. Děkuji i panu starostovi za slavnostní zahájení svatomartinských slavností u Sabino na Jiřáku a vás požádám, abyste utvořili místo a nechali svatého Martina s žebrákem odjet. Děkujeme moc. Teď už se můžeme vrátit zpět k oslavám. Můžete ochutnávat vína z 22 českých a moravských rodinných vinařství. Dejte si husu, je zde pro vás připraveno 1800 porcí, takže věřím, že se na každého dostane. A za malou chvíli, když nám ochutnávání vína bude hrát folklorní cymbálová skupina Pernica. Za malou chvíli tady na náměstí Jiřího z Poděbrad. Thank you.